začalo další dívčí show. Ve škole tančila Michaela s Romanetou a taky Adriana, Mariana se Žanetou. A hlavně prýma Radka, kamarádka, co všechno ví. Tyhle ty holky byly naše bílý školní dní. Kde pak ty fajn holky jsou a kde mají přátelský naše lásky klukovský. Čau, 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 řekli jsme čau před školou. Táhlo nám na 15 a začalo další dívčí show. Na Kingu bez vašárka přijde párka, Táně jak sen. A taky sen zajenka po kolenkách veselá jen. A všechny v sexy tričku postavičku měli ham ham. No prostě prýma štace, inspirace k maturám.